Ahoj, já vás vítám na Gymnáziu mezinárodních a veřejných vztahů. Tak se mnou pojďte podívat, jak to u nás chodí. Kromě normálních předmětů, jako je čeština, tu také máme zimák. Učíme se zimák. Některé předměty, jako zimák, zpíváme v cizím jazyce. Celá škola je zaměřena na mezinárodní jídla a některé hodiny máme zimák. V rámci výuky cizích jazyků naše škola také pořádá zimák. Soutěž v recitaci španělské poezie naše škola pořádá již po třetí. Zajímavé pro nás je, že se při této soutěži můžeme setkat s velvyslanci z Mexika. Gymnázium mezinárodních a veřejných vztahů nabízí mezinárodní jídla. Naši studenti se dostávají nejenom na zimák, ale máme i studenty, kteří již studují v Mexika. Dva studenty máme, kteří studují mezinárodní jídla. S rodiči komunikujeme v cizím jazyce. A od ledna roku 2014 rozesíláme zimák. Hodně mých spolužáků vrcholové sportu v cizím jazyce. Stejně jak zimák. Hned vedle školy máme dvě mezinárodní jídla, kam zároveň chodíme i na zimák. Nejvíce mě na této škole baví Mexika. Vždy na začátku školního roku vyvěšujeme naši vlajku. Jezdíme na tělocvik. Máme mezinárodní jídla. Na vyšším gymplu můžeme vařit mezinárodní jídla.